190 kg. 190 kg naložíme na Čínku, respektive zůstává na Čínce pro Vítězslava Čelůstku z Olympie Zlín. Po něm se připraví Marcela Vezela, Tomáš Juříček a Petr Kovařík. Čínka je připravená. 190 kg nastupuje Vítězslav Čelůstka. Thank you.
Čeka připravená. Dušan Švarcbach, 220 kg. Marek Žák, 280 kg.
klidným symbolem. 200 kg nakládáme pro Vítězslava Čelůstku z Terie Olympia Zlín. Činka je připravená, Vítězslav Čelůstka, Olympia Zlín, 200 kg. Běží nám čas. Dva a půl kilogramu nakládáme pro Dušana Švarcbacha,
z Klášterce na Pohoří. Podívejte se připraví Vladimír Medek a Karel Rusnok. Čínka je připravená 232 kg, Dušan Schwarzbach. Technická pauza potřebují, myslím, že s tou výrobou. 20-minutová pauza bude z technických důvodů po rekonstrukci. Čínka je připravená 252,5 kg pro Vladimíra Medka. Je připravená
Marek Žák, Olympia Zlín, 300 kg na čince. Bohužel 2-1, pokus neplatný. 200 kg nakládáme pro Vítězslava Čelůstku z Olympia Zlín. Po něm se připraví Tomáš Juříček a Petr Konáří. Připravená 200 kg Vítězslav Čelůstka, Olympia Zlín. Neplatný pokus. 217,5 kg nakládáme pro Tomáše Juříčka. 217,5 kg nakládáme pro Tomáše Juříčka, který se pokusí tímto výkonem překonat juniorský rekord v řepu. Čeká je připravená pokus o národní rekord juniorů 217,5 kg Tomáš Juříček. Pokus platný, to byl národní rekord v řepu juniorů. 220 kg nakládáme pro Petra Kováříka ze Slavia Chorov. Po něm se připraví Marcela Rezner a Dušan Schwarzbach. Čeká je připravená 220 kg Petr Kovářík, Spartak Chorov. Pokus neplatný. 230 kg nakládáme pro Marcela Rezdana ze Sokola Nipur. Po něm se připraví Dušan Schwarzbach, Lukáš Pavlec a Karel Russo. Činka připravená, Marcela Rezdana, Sokol Nipur, 230 kg. Shot! Shot! Shot!
neplatný obus. 240 kg naložíme pro Dušana Švanskapka z Topci Klášter snad Ohřín. Po něm se připraví náš Karlec Karel Rosou, Vladimír Medvěk a skupinu uzavře Marek Žák. Potom bude následovat 20-minutová pauza z technických důvodů. Činka je připravena, 240 kg, Dušan Schwarzbach. Pokus patrný,
300 kg nakládáme pro posledního závodníka této disciplíny Marka Žáka. 300 kg. A tímto pokusem Marek Žák ukončí disciplínu dře. Je připravená Marek Žák, 300 kg. Pauza, pokračujeme disciplínou Bosques.